Don't get too close to those things. Jesus. Takže čau všichni. Dneska to ještě není takový ten normální vlog, jak jsem sliboval v tom stop motionu. Dneska se pokusím sežrat ten banán se slupkou. Všichni, protože jsem... A takhle. Co jsem koukal na net, tak jsem si všiml, že jsou strašně oblíbený videa, kde někdo se snaží sežrat z kořici, cibuli nebo česnek. Česnek se jedli, co? A to bych nedal. Já jsem teda včera zkoušel cibuli a pěkně teda... Dal jsem sotva půlku a už jsem chtěl oblejt, takže teď zkusím sežrat banán se slupkou. Jak mě to napadlo? Proč zrovna banán se slupkou? Znáte film K-Pax? Nebo jak se to jmenuje v Česku? Svět podle Prota. Hraje tam Kevin Spacey. Je to o člověku, kterého zavřou do bláznice, protože tvrdí, že je z jiné planety. Jo. Jeff Bridges hraje psychiatra, který se snaží přijít tomu na klub jako vylečit. No. Je to takový mysteriózní, je to fakt skvělý, zajímavý film. A tam je jedna scéna, kde Kevin Spacey sežere banán prostě. A on tam sní opravdu banán se šlupkou, žádnou atrapu. Četl jsem o tom a sám říkal, jako, že zkoušel dělat atrapu prostě banánu se šlupkou, jenže nevypadalo dost dobře, vypadalo to prostě debilně. Udělali šlupku z nějakého jiného jídla a do toho nacpali banán, ale prostě se to rozpadlo, takže prostě řekl, ať mu skočí pro čerstvý banány a jde to natočit. A ten výraz, který tam tý scéně Jeff Bridges má, jsem čet, že tak se tvářil do obrany, protože nemohl pochopit, že to sežral. Takže je to můj oblíbený herec, na ten film se koukněte, určitě doporučuji a do odkazu dám odkaz na tu... Pod video dám odkaz na tu scénu. A já se teď teda pustím do toho banánu a zkusím to trošku předělat tý scénu, jo. Chci u toho mít co nejlepší poker face, takže se budu snažit netvářit moc vtipně, takže jdu na to. I love it. I fucking love it. This is best thing ever. Oh, so delicious. So fucking delicious. Fuck no. Mm. Has been lost for it. I fucking love it.
Takže jsem to dal, no. Ani jsem se nezasmál, díky bohu. Jako banán nebyl nic moc teda s tou šlupkou. Nebylo to tak hrozný, ale měl jsem strašně moc suchou držku z toho. Ještě teď furt mám tu pachuť v sobě. Jinak zítra teda bude normální vlog. Třetí část, dá se říct. O tom stop motionu, takže vám nějak ukážu, jak to vypadá, když animu Lego, jo? Jinak Lego filmy chci dělat aspoň jeden měsíčně, teda když na to bude čas. Jestli vás, ty vlogy k těm vlogům, jestli vás nezajímají, tak to napište. Jestli většina co chce sledovat, nějaký tyhle naše keci, tak já budu pokračovat. Jestli nechcete, tak no, rozhodne většina z vás. Prostě napište, jestli chcete další vlogy, nechcete. No. A teda, to je všechno, co jsem chtěl říct. Odbírejte, sdílejte, lajkujte. A 9.3. nezapomeňte, bude tam pro vás překvapení na konci. Takže kdo přijde, dostane překvápko, někdo z vás teda. Tak se mějte, ahoj.